Já se jmenuji Jiří Horáček, pracuji jako psychiatr, zabývám se neurovědným výzkumem. A dneska jsem přinesl přednášku, která se týká současných teorií vědomí, s tím, že jsem se snažil adresovat vlastně to základní téma dnešní konference Vize Česka. To znamená, ve své přednášce se budu pohybovat mezi tím úplně nejobecnějším, mezi některými otázkami filozofickými a budu ke konkrétnějšímu, to znamená k podstatě toho, jak funguje náš mozek, jak náš mozek zobrazuje svět a nakonec se dostaneme k některým otázkám speciálním, to znamená k otázkám, které nás trápí a které trápí tuto společnost. Vybral jsem dvě. V okamžiku, kdy se snažíme překlenout ty nejobecnější a ty nejspeciálnější nebo nejkonkrétnější otázky, tak jsme vždycky v riziku, že na té straně těch obecných otázek budeme konstatovat triviality a naopak na straně těch otázek příliš speciálních budeme třeba podivní nebo až strašidelní. Obou těchto rizik jsem si plně vědom a pokusím se jich nějakým způsobem vyvarovat. Takže pojďme na to. Má přednáška má několik částí. V první části si řekneme, co to vlastně vědomí je a budeme pracovat s metaforou, že naše vědomí je podobné mapě, respektive, že ta analogie je víc než přesná. Následně si řekneme něco o tom, jak vlastně se vědomí vyvíjelo, jaká je evoluce vědomí a proč se vyvinulo, jaká je jeho adaptivní role. Potom se dostaneme k té vlastně nejtajemnější otázce současné neurovědy, ale také filozofie, a to je otázka takzvaného psychofyzického problému. Někdy se to označuje také jako mind-body problém, to problém mysli a těla, a tato otázka odkazuje k problému, že my vlastně nevíme, jak náš mentální svět, to znamená naše vnitřní reprezentace světa, vlastně souvisí s tím, jak funguje mozek, s tím hmotným, s tím fyzikálním. V té předposlední části vám ukážu dva důsledky toho, že vlastně otázka vědomí ještě není úplně vyřešena, a hlavně toho, že si nejsme plně vědomi ve své běžné reflexi světa, a nakonec je to nějakým způsobem shrneme. Pojďme na tu první část. A už jeli jsme bez přestávky, takže já se dovolím vás poprosit o spolupráci v jednoduchém experimentu. Prosím vás, udělejte to, že nyní se koukejte okolo sebe po té místnosti, a to tak, že budete točit hlavou zleva doprava. Zkuste si to. Dobrý. Nyní uděláme to též, akorát, že hlavu budeme mít fixovanou a budeme jenom točit očima zleva doprava. Jo, zkuste to. Jestli jste byli soustředěni na své vnitřní prožitky, tak jste mohli zaregistrovat, že tam je zcela podstatný problém, a to sice ten, že v tom prvním případě, kdy jsme točili hlavou, tak ta realita okolo nás, to znamená tady to auditorium nebo to divadlo, rotovalo, pohybovalo se, jako když okolo vás projíždí vlak. V okamžiku, kdy jsme hýbali pouze očima, tak jsme viděli stejnou místnost, ale ta byla stabilní. Proč tomu tak je, není žádná záhada. Náš mozek má kompenzatorní mechanismy, kterými kompenzuje pohyb očí. Na to jsme vybaveni neuronálně, ale já ten příklad používám proto, abych demonstroval jednu podstatnou věc, okolo které dneska se budeme točit. A ta spočívá v tom, že obrazy reality, které máme ve své mysli, nekorespondují plně, korespondují-li vůbec s fyzikální realitou, se světem okolo nás. A toto, prosím vás, je to, čemu se věnuje teorie vědomí, a to je ta otázka, o které dneska si budeme povídat. Kdybych to zjednodušil, tak vlastně my jsme v běžném životě zvyklí mixovat naše neuronální obrazy světa s našimi předpoklady o tom, že toto je ten skutečný svět, ta skutečná realita okolo nás, a vede to k celé řadě problémů, a dva právě zmíním na závěr té své přednášky. Závěr toho experimentu, vnitřní realita něco jiného než ta okolní fyzikální realita. Řekl jsem, že začneme s metaforou vědomí jako mapy. Toto je slavná věta anglického antropologa
teoretika, také jedno z otce kybernetiky, Gregory Batesna, který pracoval s větou nebo s metaforou, že mapa není krajina. Ta metafora je přesně přesná, zapadá to do kontextu vlastně těch úvah o vědomí, kterými jsme dneska společně zašli. A když to zkusíme domyslet dál, tak si vlastně řekněme, jak je definovaná mapa. Co to je mapa? Papírová mapa. Mapa je vlastně nějaká transformace trojdimenzionálního světa, trojdimenzionální reality do dvojrozměrného placatého obrazu, do toho papíru nebo do té obrazovky. A mapa je definována třemi parametry. Měřítkem, to znamená, nakolik to, co je zobrazováno, je zmenšené. Měřítko může být 1:5000, 1:100000 a také měřítko může být 1:1. V okamžiku, kdy máme měřítko 1:1, tak mapa se stává vlastně tou krajinou a dochází k plnému překryvu, ale končí to mapování. To znamená, podstata mapování je to, že to měřítko musí být vždycky menší než 1:1, jinak by to nebyla mapa. Druhý parametr, prosím vás, se kterým mapování pracuje, nebo kartografie pracuje, je typ projekce. To je velké úskalí, každá mapa používá jinou projekci a projekce vlastně není nic jiného než to, že ten svět, který má více rozměrů než ta mapa, krajina má 3, mapa má 2, se musí prostě nějakým způsobem transformovat, převést, musí tam být nějaká geometrická transformace. A konečně třetí parametr, který má mapa, je typ té mapy nebo charakter té mapy. Máme různé mapy, máme mapy meteorologické, máme mapy dopravní, máme mapy politické a tak dále. A co to znamená typ mapy? Typ mapy znamená, že něco z té reality do té mapy je vpuštěno, a ten zbytek je vyfiltrován, ten je prostě vyhozen, ven a není mapován. Mapa podle toho typu vlastně potom nám slouží k nějakému účelu a je zbytečné, bychom měli v autě navigaci podle politické mapy, máme tam prostě navigaci podle mapy dopravní, protože to potřebujeme. Co tím chci říct, tímto obecným úvodem? Tím chci říct, že je-li náš mozek, systém na mapování reality, což skutečně z největší pravděpodobností je, to je jedna z mála jistot, které se asi dneska blížíme, tak samozřejmě tato mapa je adaptovaná na potřeby lidí, je prostě je adaptovaná na to, co my potřebujeme pro to, abychom v realitě přežili, pro to, abychom se rozmnožili, abychom udrželi svoji fyziologickou rovnováhu, abychom prostě fungovali. To, co k tomu jsme v evoluci nepotřebovali, v té mapě není a ta mapa to prostě vypouští a není to tam. Což, když nejsme toho vědomi, tak to může vést k celé řadě problémů. Dovolím se vás poprosit o spolupráci ještě jednou, uděláme další experiment, já vás poprosím, prosím vás, zvedněte ruku, kdo mě vidíte. Teďka. Děkuju, skoro všichni. To mě těší, nicméně mám pro vás špatnou zprávu. Všichni vy, co jste zvedli ruku, žijete v tom, čemu říkáme epistemologická chyba. Vy prostě nevidíte mě, ale vy vidíte obraz mě, respektive vidíte právě tu transformaci nebo nějaký prostě neuronální signál té osoby, která tady stojí na tom pódiu před vámi. Epistemologické chyby jsou zcela běžné, a jsou běžné proto, protože prostě my mixujeme obraz světa a ten svět sám jako takový. Podle Batesna epistemologické chyby mají jednu velmi, velmi nepříjemnou vlastnost, která spočívá v tom, že často trvá velmi dlouho, než se projeví. Může to trvat třeba i několik let, nebo i několik století, anebo to může trvat i několik desetiletí nebo tisíciletí dokonce. Takže to je problém všech epistemologických chyb a v podstatě o tom je má přednáška. Prostě proto, že my žijeme v mnoho epistemologických chybách a některé se nás bezprostředně dotýkají a způsobují třeba i takové problémy, bazální, existenciální, jako je heideggerovský existenciální angst neboli trvalá úzkost, která běží na pozadí naší mysli, úzkost z toho, že žijeme v temporalitě, to znamená v konečnosti, že prostě jsme koneční, strach ze smrti, abych to řekl jednoduše. Pojďme se podívat dál a říct si na to, jak ten mapovací systém, který označujeme jako vědomí, vlastně vzniknul a jaká jeho logika. Ono totiž jde o to, pochopitelně se ptám, k čemu je vědomí, no proto, abychom se adaptovali ve světě, abychom nějak mohli fungovat. Jenomže k tomuto fungování v podstatě to vědomí až tak úplně potřeba není,
A vývoj vědomí nebo vývoj tohoto systému velmi efektivní je starý. Už 4 miliardy let existují jednobuněčné organismy, ku příkladu bakterie, Escherichia coli, které se nesmírně adaptivně pohybují v prostředí a ta Escherichia coli pravděpodobně žádné vědomí nemá, ale je velmi efektivní v té orientaci. Ona má totiž molekulární motorky na koření svého těla, kde začínají bičíky, tak u těch bičíků má molekulární motorky, které točí těmi bičíky buď to po gradientu glukózy, když jde vlastně za potravou, po gradientu, kde je víc živin, tak tam se točí ty motorky, anebo když tam je nějaký toxín, tak zase motorky se otáčí opačnou stranou a bakterie se vzdaluje. Je adaptovaná? No samozřejmě, že je adaptovaná. Je adaptovaná dobře, no aby nebyla, 4 miliardy let se de facto nezměnila, takže jí to funguje. Proč my vlastně mezi náš obraz světa a ten svět vlastně ještě vkládáme tu mapu. Proč tam vkládáme to vědomí? To je otázka za milion. A podle mě velmi hezky odhadl možné řešení velký francouzský myslitel a filozof Gregory Bateson, jehož vám vřele doporučuji. Mimochodem dostal Nobelovu cenu za literaturu, za to, jak krásně jsou napsané ty jeho knihy, krásným jazykem. A ten pracoval s představou, že vlastně celý vývoj nervového systému, celý vývoj vlastně živočichů sloužil k tomu, aby se prodloužila vzdálenost mezi tím, co je detekováno, co je reflektováno a tím samotným organismem. Vzdálenost, jaký myslel, skutečně reálnou vzdálenost, prostě vzdálenost, metry, v našem případě kilometry, s těmi nejnovějšími fyzikálními dalekohledy můžeme vidět až další galaxie, případně se podívat až 14 miliard let daleko na samotný vznik vesmíru. Takže vlastně naše vědomí a vývoj evoluce člověka nebo evoluce člověka, jeho předků a příbuzných a přátel živočišných vedla k tomu, jenom se prodlužovala ta vzdálenost, vlastně během která je ještě mapována. Tato vzdálenost se prodlužuje nikoli v rozměru prostorovém pouze, ale také v rozměru časovém, jak uvidíme za chvilku. Prostor a čas jsou v mozku v podstatě ekvipotentně reprezentovány a k tomu se ještě dostaneme. Takže tolik k Batesonovi. Tady máme jeden příklad, jak to funguje. Řekli jsme si, že mapa má měřítko, zjednodušuje a mapa z reality vybírá. Řekněme si, vnímáme vodu. Jo, vnímáme vodu. Samozřejmě, že jsme schopni vnímat vodu zrakem. Vnímáme nějaké subatomární děje? Nevnímáme. Vnímáme atomární děje? Nevnímáme. Vnímáme molekuly vody, jejich pohyb, nevnímáme. To, co my vnímáme, je vlastně až hladina řeky nebo hladina rybníka, případně vlna. To znamená, to zjednodušení, o kterém jsme hovořili, když jsme hovořili o měřítku mapy, nedělá nic jiného, než to, že určuje vlastně v jaké prostoročasové škále se ten konkrétní systém mapovací, v našem případě lidské vědomí pohybuje. To znamená, ta časoprostorová škála, ve které operujeme my jako lidské bytosti, je přesně adaptovaná na naše potřeby, evoluční potřeby, v tomto případě najít vodu, neutopit se v ní, nenechat se spláchnout vlnou, případně se té vody napít, dotknout se jí nebo se pod ní nějakým způsobem pohybovat. To je to, na co náš mozek je adaptován, to, k čemu vědomí vzniklo a na co, no, nebo co řídí to, čemu někde říkám také parcelace reality, to znamená dělení reality na přesně tak velké kousky, jako nám to vyhovuje, jako ji máme. My neoperujeme v mikrometrech, my neoperujeme v nanometrech, my prostě operujeme v milimetrech až kilometrech, což odpovídá naší běžné představivosti. Zcela analogicky, prosím vás, to je v případě percepce času. Také operujeme jenom v úzkém rozmezí, které bez pochyby je jiné, než to rozmezí, v kterém operuje Escherichia coli, případně nějaký jiný organismus. Ptám-li se vlastně, jaká je souvislost mezi fungováním mozku a tou galerií obrazů, které máme před sebou ve svém vědomí, které mylně
furt to budu opakovat, za ten svět považujeme, tak v tomto výzkumu nebo v těch úvahách byl udělán poměrně velký pokrok, a to relativně nedávno, když dva výrazní myslitelé nebo vědci, Feinberg a Malat v roce 2016, přišli s představou, že vědomí velmi podobné tomu, jakého známe my, to znamená fenomenální vědomí, vědomí, které je schopno mapovat svět jako soubor nějakých jsoucen, které se mi jeví, má vznik již v Kambriu, to znamená před půl miliardou let. Ta argumentace těchto myslitelů je nesmírně, nebo vědců, je nesmírně zajímavá a musím říct pro mě přesvědčivá a zopakuju vám základní momenty, se kterými pracují. Za prvé, oni říkají, že člověk disponuje tím, čemu se říká exteroceptivní vědomí. Exteroceptivní vědomí je mapování, je exterocepce, to znamená vnímání toho, co je vně nás, mapování vnějšího světa, to znamená smysly, uši, sluch, zrak, čich, hmat a tak dále. Jo? To je exteroceptivní vědomí. Uvidíme, že to je ještě trošičku složitější. Dále, oni říkají, aby to extraceptivní vědomí mohlo vzniknout, tak je potřeba 5 přepojení mezi receptorem, to znamená tím signálem, který detekuje buď to nějaké fyzikální jevy z okolí, zrak, vlnovou délku a intenzitu světla, nebo sluch, akustické vlnění, to má mezi tím uchem, sítnicí a podobně, je potřeba 5 neuronů, během které vlastně na té dostředivé dráze senzorické přepnou a transformují, přepočítávají v tom neuronálním kódu, víme přesně jak, transformují vlastně ten bazální fyzikální signál až nakonec, a to je ta klíčová myšlenka, to doběhne do části mozku, které říkáme senzorická kůra. Nebojte se cizích slov, senzorická znamená, že to je ta kůra, která je zodpovědná za vnímání, nic tam není složitějšího. A v této senzorické kůře, a teď přijde ta poenta, se ten signál z receptoru objeví v takzvané izometrické nebo izomorfické podobě. To znamená, že v nějaké podobě aktivace neuronů v té senzorické kůře geometrie aktivace těch neuronů odpovídá vlastně geometrii aktivace toho receptoru. Nejjednodušší na vysvětlení je třeba sítnice, kde na sítnici nám, to asi nevidíte, tak to je jedno, na sítnici nám dopadá světlo, sítnice je geometricky, ta čočka to tam prostě promítá, v sítnici jsou geometricky aktivovány tyčinky a čípky, tento signál je 5x transformován, 5x se přetne na 5 synapsích, až to nakonec doběhne do primární zrakové kůry, kde když měříme akční potenciály a geometrie distribuce té aktivace, tak ona vlastně působí, to vypadá jako kdybychom se koukali na matnici, je tam skutečně ten obrázek neuronální, daný pálením neuronů, který odpovídá vlastně geometrii scény, která je okolo nás, kterou na té sítnici zachycujeme. Jo? K tomuto odkazuje ten termín izomorfické, to znamená, že to sedí na geometrii toho signálu, který přichází. Zajímavé na této teorii je, že se zdá, že to je zcela univerzální plán, který se týká nejenom zraku, ale také sluchu a dalších těch hlavních smyslů našich, které slouží pro exterocepci, pro vnímání vlastního světa. A je to vlastně jedna z těch komponent, ze kterých naše vědomí se skládá. Druhá z těch komponent je takzvané, a oni to označují jako exteroceptivní vědomí, to znamená fenomenální vědomí obrazu vnějšího světa. Jo? Pak je druhý typ vědomí, který oni označují jako interoceptivní, což je mapování, které jde vlastně z viscerálních nebo z orgánů našeho těla, které mapuje také třeba bolest a některé jiné tělové vjemy, které je zpracováno úplně jiným systémem v mozku obratlovců a ta finální informace nakonec není zpracována v senzorické kůře, ale v takzvané inzule. Inzule je jedna část mozku, která je na hranici spánkového a čelního mozku a ta je aktivována, když prostě něco cítí, nějaké škroukání z těla, případně nějakou bolest. Co je pozoruhodné, to je to, že to interoceptivní vědomí, nebo ta interoceptivní aktivace, interoceptivní kůry je částečně izomorfická, ale mnohem méně, nežli to exteroceptivní. Jinými slovy, geometrie a přesnost mapování našeho vlastního těla,
toho, v čem jsme, jako v těle, je méně přesná, než je ten obraz okolní reality, což asi odpovídá intuici každého z nás. Třetí systém, který máme, který slouží pro vědomí, se označuje jako systém salienční nebo afektivní, a to je ten systém, který neříká nic jiného, než to, jak je fyziologie našeho organismu, jak mu je dobře. Fyziologické pochody našeho organismu, buď to jsou v homeostáze, v nějakém požadovaném optimálním ekvilibriu, pak nám je dobře, a nebo se vzdálené té homeostáze a pak je nám špatně. Jo? Také může být situaci, kdy se blížíme k tomu optimálnímu vyladění, k té homeostáze, pak nám je dobře, protože jsme na té pozitivní trajektorii, a máme hlad a krmíme se, v okamžiku jíme, tak nám je dobře, prostě poskytuje nám to pozitivní emoce. A nebo naopak, jako vyhládáme a prostě máme žízeň, prostě něco nám chybí, a pak zase ty emoce jdou dolů, prostě protože se vzdalujeme od toho ekvilibria. Jinými slovy, tato teorie přináší poměrně zajímavou představu, že vědomí je systém pro mapování vnějšího světa, mapování nás samých, který mapuje geometrii vnějšího světa, částečně mapuje naše tělo jako takové a současně vlastně každý okamžik nebo každé políčko té mapy taguje prostě nějakou emocí, nějakou valencí, hodnotou, dobře, špatně, pozitivní, negativní. Takže vlastně my prožíváme svět v mapě a ta mapa je obarvená, ještě má teplotu podle toho vlastně, jak v té dané chvíli nám je. K čemu to je? K čemu jsou ty emoce? K čemu je to salienční vědomí? No prostě proto, aby to řídilo naše chování člověka, stejně jako chování laboratorního potkana nebo jakéhokoliv jiného obratlovce, minimálně obratlovce, je řízeno tak, aby prostě aby to směřování směřovalo nebo bylo cíleno na ta místa mapy vědomí, kde nám v minulosti bylo dobře. A současně jsme se vyhnuli těm systémům mapy, nebo těm místům mapy, kde nám bylo špatně, kde jsme byli daleko od té homeostázy. A to v tom nejjednodušším modelu je vlastně všechno. A ta teorie je skutečně jako nosná a silná. Já jsem psychiatr a tato teorie krásně vysvětluje vlastně naprostou většinu duševních poruch a vysvětluje také jejich genezi a současně to otvírá řadu možností, jak zasáhnout v léčebném režimu. Psychiatry vlastně celou můžeme rekonceptualizovat velmi snadno jako narušení procesu mapování uvnitř vlastně našeho vědomí, jako narušení toho mapování. Jo? Být co? Ty kontury, ta geometrie těch kontinentů, která tam je, těch měst, anebo ty barvy. Když jsou narušené barvy, tak máme depresi, mány a afektivní poruchy a podobně. Takže nakonec asi ta vědomá zkušenost, to čím se zabývá vlastně teorie vědomí, můžeme předpokládat, že to je nějaká prostě spojnice těchto tří vrcholů toho pomyslného troulinku, když se spojí, tak tam někde v prostředku je to já nebo ten vědomý prožitek. Opět zdůrazňuji, to, co je pozoruhodné na této teorii, že ona také vytváří predikce, a to relativně silné predikce, o tom, kteří naši živočišní příbuzní vědomí mají, a ta odpověď je celkem jasná, podle této teorie by vědomí už měli mít kambrín, vlastně předchůdci čelistnatých ryb, první druh se jmenuje Haikou ichthys, což je první jako fosílie objevená v Číně, u které se předpokládá, že tam izomorfické mapování bylo přítomno, to znamená, že tento předek měl vědomí. Od ryb je vysoce pravděpodobné, že od ryb čelistnatých výše, nikoliv mihule, ale od čelistnatých ryb píše, že všichni živočichové mají vědomí velmi podobné našemu v tom fenomenálním, což je dobré mít na mysli v okamžiku, když si kupujeme třeba kapra na Vánoce nebo tak. Ta otázka, které jsme se ještě nedotkli a která je asi nejtajemnější a nejzajímavější, je, když byste řekli dobře, takže existují nějaké neuronální systémy reprezentace světa, nějak to funguje, vytváří to mapy, ty mapy mají valenci, to znamená emoce, plus mají kontury, to znamená ty věci, jak tam vystupují. Otázka je, dobře, ale pro koho ta mapa vlastně je? Kdo se do té mapy dívá? Komu ta mapa je promítána? Kdo je ten konečný pozorovatel? Kdo s ním pracuje? To je otázka další, velká, která odkazuje to, čemu říkáme dneska, nebo se říká ve filozofii mysli, se tomu říká psychofyzický problém, nebo také mind-body problém.
My se u nás v ústavu s kolegy, mám tam tým, zabýváme výzkumem vědomí, tak jenom, abych zdůraznil, jak ta otázka je podstatná, tak vám ukážu, kde jsou limity toho našeho poznání. My zkoumáme vědomí. Vědomí je možno zkoumat buď to takzvaně elicitně, to znamená, můžu navodit nějakou vědomou zkušenost, promítnout v obrázek třeba, jo, nejjednodušším případě. A měřit neuronální koreláty vlastně toho, co se děje v mozku, když na něco konkrétního ten člověk myslí, na něco konkrétního se dívá, něco konkrétního prožívá. To můžeme, to je snadné. Říká se tomu ve filozofii, že jsou to easy problémy, lehký problémy. Najít korelát, na tom nic není. Ale je tam odpověď. Je tam odpověď, kde v těch neuronech vzniká ten mentální svět, kde vzniká ten fenomenální prožitek, kde vzniká ten charakter naší interakce s realitou. No není to tam. Jako, jo. Navíc to je ještě zatíženo velkými problémy metodickými, protože mozek aktivuje i to samotné měření. Když já řeknu, položím člověka do skeneru, já se zabývám primárně zobrazení mozku, zmáčkněte tlačítko, až něco uvidíte, nebo referujte o tom, tak ten samotný akt toho referování a interakce s tím protokolem výzkumným mozek taky aktivuje. Jo? Tak tam je spousta technických problémů, nicméně ta principiální otázka tam zůstává. Tato principiální otázka souvisí, prosím vás, také s problémem subjektivity naší vědomé zkušenosti, což je věc, která je nepřekonatelná. Já vám můžu říct, tohle vidím jako černé, vy řeknete, táto vidím, jak je černé, ale si moje černost je stejná jako vaše černost, na to není žádný arbitr a s tím se prostě nedá nic dělat. Abych to snesl níže z těchto filozofických výšin, s tím problémem se běžně potýká třeba oční lékařství, abych byl zcela konkrétní. Máte lidi s daltonismem, to znamená s barvosleposkí, kteří celý život nepřijdou na to, že jsou barvoslepí, že vidí svět v kombinaci dvou barev místo tří, jako my. Jo, nikdy na to nepřijdou, nebo se to přijde náhodou, když prostě má dělat řidičák nebo něco takového. Prostě, jo? A oni říkají jinému fenomenálnímu prožitku, říkají černá stejně jako my, nebo červená, nebo žlutá, prostě, ale vidějí prostě jinou barvu. Ale terminologicky se shodneme, protože oni to žlutá říkají prostě úplně jinému odskynu než my a nikdy se na to nepřijde. To je ten problém právě, to je ten problém subjektivity, který je velmi, velmi, velmi velkým problémem. Skvěle byl zpracovaný a vlastně pojmenovaný ve filozofii americkým filozofem Thomasem Nagelem, který napsal slavný, superslavný esej, který se moc hezky čte, doporučuji, jaké to být netopírem. Ten esej spočívá v tom, nebo poenta toho eseje, říká, no tak představte si, že celý život prostě studujete netopíry, jejich sonar, jejich percepci světa, víte o tom prostě všechno, víte, jak funguje jejich mozek, jak funguje ten sonar, jak se tam prostě aktivuje. A když byste úplně všechno věděli o filozofii vnímání netopíra, dovedete si představit, jaké je to být netopírem, jaký je charakter jeho věmu světa, nedovedete. Jo, tak to je ta věc, to je ta nepřenositelnost subjektivní zkušenosti, která je skutečně velký problém. Dlouho se nevědělo, co s tím, a dneska existuje jedna vlivná teorie, ke které se za chviličku dostanu a doufám, že vás potěší stejně jako mě, když jsem se s ní poprvé setkal. Takže mind-body problém, abych to uzavřel, spočívá v tom, že existuje nějaký mentální svět, nějaká kategorie jevů, o kterých my jsme schopni referovat, jako to jsou fenomény, soucna, prožitky, galerie obrazů, je to galerie obrazů, z nichž jeden je pro nás jako nejzajímavější, je pro nás privilegovaný, nejvíc nám na něm záleží a to je obraz nás samých, každého z nás. Takže to je na jedné straně, na té mentální, a na druhé straně je fyzikální svět. Jaká je ta spojitost těchto dvou struktur, je problém, který je velmi obtížně řešitelný. Já teda mu ukazuju, jsou na to, a jeho řešení se dá konceptualizovat na škále od čistě dualistické pozice až po pozici takzvaně monistickou nebo materialistickou. Dneska se tisíce filozofů se živí tím problémem, prostě nakolik je možno mentální svět redukovat na fyziologické děje v mozku, na to, co tam prostě, na tyhle ty fleky na mozku, co tam běžně měříme a co publikujeme a co aktivujeme, nakolik se to dá převést. Na jedné straně je principiální redukcionismus nebo eliminativní materialismus, který říká, žádný vědomí neexistuje, jsou to jenom aktivace mozku a to, že vy to vnímáte jako věm, je prostě omyl.
Na druhé straně stojí substanční dualismus od Descartes, který známe, který říká, jsou to dvě neslučitelné substance, které spolu nemají nic společného a nemá smysl prostě se snažit je propojit. A mezi tím je celá škála myšlenkových směrů, prostě, který krásně mapují všechny možnosti teoretické, které tam jsou. A jak říkám, spousta teoretiků se k mi živí. My jsme tuto otázku adresovali v jedné studii, kdy jsme si s kolegou Havlíkem řekli, dobře, no tak jako někdo je jako víc eliminativní materialista, někdo je víc jako dualista, na čem to závisí? Závisí to na věku, na vzdělání, na tom, jestli ten člověk je věřící nebo není věřící, jestli je přírodovědného vzdělání nebo jestli je humanitní a tak dále. Udělali jsme studii takzvanou v rámci takzvané experimentální filozofie, což je trošku srandovní disciplína a zjistili jsme jedinou věc. Jo. Zjistili jsme, že to, jestli někdo volí ve svých intuicích o vztahu své vlastní mysli k fyziologii mozku, k hmotě mysli a mozku, jestli někdo to volí tak dualisticky, anebo materialisticky, monisticky, že jenom jedna substance, ta hmotná, že jediný parametr, který to diskriminuje, je struktura osobnosti toho, koho se tážeme. Jinými slovy, že existují nějaké osobnostní rysy, které predisponují k tomu, aby ten člověk nezávisl na tom, jak je vzdělaný, kolik mu je let, jaké má vzdělání, jaký charakter má vzdělání, že to je čistě jenom věc jako osobnostní. Co tím chci říct? Chci tím říct, že ta otázka je natolik tajemná, že cokoliv se o tom myslíme, tak je dobré, abychom brali prostě trošku skepticky, prostě proto, že je to spojené s intuicí a ta intuice naše, jak uvidíme za chvilku, má spoustu problémů a spoustu vlastně motivací, které jsou v tom konečném rozhodnutí také zahrnuty. Další přístup k tomu řešení, prosím nás, je problému řešení mysli a těla je přístup, který odpovídá hledání takzvaných neuronálních korelátů vědomí. Neuronální koreláty vědomí jsou ty vlastně procesy v mozku, hmotné, měřitelné, EEG, magnetická rezonance, pálení, prostě akční potenciál v mozku, která spojuje vnější obraz světa, nebo vnější strukturu vnějšího světa, povahu okolní reality a obraz té reality. Málo která z teorií vlastně neuronálních korelátů vědomí adresuje přímo na to jádro, na to srdce toho problému, to znamená na tu podstatu, jak to souvisí, jak souvisí ty myšlenkové děje, s jedinou výjimkou, a to je ta teorie, kterou jsem sliboval, a to je prostě teorie integrované informace, nebo teorie vědomí jako integrované informace. Je to matematická velmi komplikovaná teorie, já se pokusím vám říct tak, aby pro vás byla srozumitelná, i když ta teorie, předesílám, je v tom matematickém aparátu relativně komplikovaná. Je to teorie, se kterou přišel italský nebo americký vědec italského původu Giulio Tononi, který říká, dobře, my se ptáme, jak souvisí věm, nebo jak souvisí nějaký mentální stav s fyzikálními procesy v mozku. Předpokládáme, že to je jedno a totéž, prostě mozek souvisí s tím myšlenkovým obsahem. To znamená, a teď přichází ta geniální myšlenka, musíme hledat stejné matematické vztahy, které jsou uvnitř, nebo které definují vlastně náš psychologický prožitek, a stejné matematické vztahy musíme hledat v tom, co měříme v tom mozku, to znamená EEG, FMR signál, musíme to prostě dekomponovat podobně. Ta teorie je potom založena vlastně na několika postulátech o tom, z čeho se skládá naše psychologická zkušenost, jako by ty nejelementárnější kamínky, které tam jsou. Do těch detailů nebudu zabíhat, to bych vás zničil, ale je to možné si dočíst. A stejnou strukturu, matematickou strukturu, on hledá uvnitř vlastně těch neuronálních dějů. A přichází s tou pointou, a to je to, co vám řeknu, a to je ta integrovaná informace. Termín integrovaná informace odkazuje k nějaké přidané hodnotě, která přináší něco, cokoliv navíc, než je prostý součet složek té věci. Řeknu příklad, na tom by to mělo být zřejmé. Když řeknu stůl, všichni si představíme stůl. Představujeme stůl. Když řeknu deska od stolu a čtyři nohy od stolu, jo, tak dohromady, to může být dohromady, anebo nemusí. Deska od stolu a čtyři nohy, když to řeknu, deska od stolu, tak si představíte krabici z IKEA, když to vybalujete, nebo něco takového. Deska od stolu a čtyři nohy není stůl. A řeknu stůl, tak je tam něco malinko navíc.
proti té desce a čtyřem nohám. Cítíte to? A to malinko navíc je integrovaná informace, to je ta přidaná hodnota. A on vlastně říká, že mozek nebo nervový systém je engine, nebo je prostě systém, který optimalizuje svou činnost na to, aby hledal lokální maxima té integrované informace. Tam, kde je nejvíc integrovaná informace, tak tam je zaměřená naše pozornost a ta věc, nebo ta lokální maxima integrované informace se stanou součástí toho vnitřního světa a vytvoří ten obraz okolní krajiny, který máme my v sobě. Výsledkem potom je to, že ten vnitřní náš mentální stav, to, co prožíváme, je takováhle jako krajina, kde jsou lokální vrcholy té integrované informace a proto náš vědomý svět, řekněme, z čeho se to skládá, pojďte počítat. Světla, lidi, pódium, já, jo, židle, jo. To všechno jsou ty lokální maxima, ten řeknu opěradla, sedáky a nohy a řeknu jenom ty vrcholy. A po těch vrcholech vlastně jako jede ta mapa a ty vrcholy, lokální vrcholy nějakého matematického principu, dejme tomu, ta teorie je kritizovaná, samozřejmě otázka, je to vysoce spekulativní. A je to vlastně první vůbec pokus o to, si říct, jaký by ten vztah mohl být mezi tím, co jim prožíváme a tím, jak funguje náš mozek. No, ta teorie ještě potom je trošku složitější, protože ona říká taky, že pak ještě nějaké globální maximum té integrované informace a to je vlastně ta celá scéna, vlastně, kterou my prožíváme, to je ten celý, to je ten vědomý okamžik teď a nyní, takhle všechno dohromady. Jo. Takže výsledkem potom činnosti mozku v tomto mapování je něco, čemu on říká komplex, což je ta celá vědomá scéna, která se skládá z konceptů, což jsou ta lokální maxima. Klíčová informace nebo klíčový moment v celém tomto filozofování je termín koncept. Koncepty jsou právě ta lokální maxima, která integrují tu informaci a to jsou vlastně ty naše prožitky. V běžné intuici, když o tom nepřemýšlíme a nemáme tam vlastně takhle složitý aparát a tolik vlastně tisíciletí vývoje lidského poznání, tak žijeme v té principiální epistemologické chybě, která spočívá v tom, že zaměňujeme koncepty za věci. My to prostě si pleteme, my říkáme, že to je jedna věc, prostě proto, že ty koncepty jsou natolik vlastní a natolik těsně jsou spojeny s naší intuicí, že prostě to motáme. Zas tak abstraktní věc to není, mě jako psychiatra to živí, protože de facto schizofrenie a další psychózy se dají vlastně označit jako narušení konceptualizace. Když to totiž změníte ty parametry nebo ty složky, počet třeba hran v té grafové struktuře, která nakonec vytváří to lokální maximum, tak ten svět se vám prostě úplně kompletně změní. A to je to, co prožívá naše pacientky. Mají halucinace, mají iluze, mají prostě mají bludy, jo, a podobně. A to všechno vlastně jsou vlastně narušené nebo důsledky narušeného konceptu nebo narušené tvorby konceptu. Jo, je to srozumitelné takhle. Což je na tom nesmírně zajímavé. Pravděpodobně, kdyby tady někdo teďka chtěl a v tom přemýšlel, tak okamžitě na mě zaútočí a řekne, aha, a jak teda víte, pane doktore, že naše konceptualizace světa je pravdivější než těch vašich pacientů? Jo? Že ten náš obraz světa, ten normální v úzovkách, odpovídá a víc sedí, prostě víc pasuje na tu fyzikální podstatu než těch vašich pacientů. Moje odpověď? Se vyhnu, řeknu, no já nevím, jak bych to mohl vědět, ale vím, že to, že většina z nás ten svět vidí podobně, odpovídá tomu, jak nám evoluce nastavila mozek. Jo? Proto ten svět vidíme stejně, normálně. A když ty mechanismy, které tam jsou nastaveny, se narušují, tak ten obraz je jiný. Takhle to je. A to je vysoká pravděpodobnost, že tohle je ten princip vlastně celé psychiatrie a podstaty duševních poruch, ale vůbec to neodpovídá na otázku, co je, jak moc ve shodě vlastně s tou předlohou té mapy, to prostě tam samozřejmě není. Další věc, kterou teorie integrované informace přináší a která je fascinující, je to, že ona říká, velikost a počet těch konceptů, které máme ve svém vědomém poli, je nějaká. A ten počet těch věcí je optimalizován na právě počet synapsí, strukturu mozku, na ty hardwareové parametry, na ten mechanismus, který je pod tím. To znamená, ta teorie odpovídá taky na otázku, proč je pro nás svět parcelován
do zrovna tak velkých jednotlivin, jak je, proč to nejsou menší anebo větší ty dílky, ze kterých se to skládá. Jo? Parcelace, máte digitální fotku, velký pixely, malý pixely. Jo? A aby jsme to viděli tak akorát, ta fotka, aby byla, aby se vešla do to, na tu kartu toho foťáku a současně jsme viděli, tak oni jsou akorát tak nějak jako veliký. Jo? A to je přesně to, o čem mluvím. S ohledem na počet synapsí, přenosové funkce na neuronu a tak dále, je pro nás svět rozparcelován do právě tak velkých věcí a proto tady okolo sebe jsme našli, dejme tomu, několik tisíc konceptů, kdybychom řekli, z čeho se skládá má vizuální scéna, ale nikoliv několik milionů, anebo jenom několik jednotlivin. Jo? To je ta podstata. Pojďme se podívat, takže a tohle jsou věci, které jsou samozřejmě jako nosné, že to zní až, že to jako dech bere, nebo mě, když o tom přemýšlím, ale otázka je, je to takový jako larpulartismus, nebo to jako k něčemu může být, když o tom přemýšlíme. Může to být k tomu, že lépe pochopíme, jak vzniká schizofrenie, určitě. Může to být o tom, že pochopíme, proč třeba to, co používáme dneska k terapii těch závažných psychických poruch, se lepší, proč fungují ty léky, jak to je možný. No, ty léky samozřejmě musí fungovat a fungují, to už to je jako jasný, fungují, takže optimalizují tyhle ty přenosové parametry, aby ten obraz, aby ta mapa prostě se vyhladila a byla co nejpodobnější tomu, jak to je v úvozovkách normálně, aby jsme byli přesnější, řekněme, konsenzuálně, jak to má většina ostatních lidí. Jaký jsou důsledky? Já, když jsem měl tu přednášku sem, tak jsem řekl vize Česka, tak to musí být něco trošku angažovaného, takže mám pro vás dva jsem vybral důsledky té neřešeného epistemologického problému, ve kterém žijeme v okamžiku, než toto si uvědomíme, a v okamžiku, než uděláme jistý odstup mezi tím, co za pravdu považujeme a co za pravdu nepovažujeme. Ten problém totiž je mnohem obecnější. Ty koncepty, o kterých hovořím, jako neuronální struktury, které mají nějakou svou vnitřní logiku, pravděpodobně matematickou podobnou té tononeho integrované informaci nebo něco podobného, se netýkají jenom toho, že vidím stůl místo desky a čtyř noh, a to se týká i tak abstraktnějších věcí, jako pravda, spravedlnost, směřování, čas. Čas a prostor jsou prosím vás dva základní koncepty, které uvnitř toho našeho prostoru nám ho rozdělují. A oba dva jsou to koncepty. Samozřejmě prostor a čas jsou naprosto ekvipotentní fyzikální veličiny. Podle relativistických rovnic tam žádný rozdíl není, jsou si rovné. A my svět vnímáme jako naši šato. My vnímáme stabilní tři prostorové dimenze a tu čtvrtou časovou vnímáme, že je prostě nakřivo, protože furt se sype jedním směrem. To nevyplývá prostě z rovnic, že? Fundamentální fyziky. My to tak vnímáme. Proč? No prostě proto, že čas a percepce času je jeden z těch základních konceptů, vlastně, který vytváří měřítko té mapy a hranice té mapy. Jo? Takže pojďme se podívat, jaké jsou důsledky. Já jsem vybral dva. Ten výběr je subjektivní, protože oba to jsou problémy, se kterými se potýkám, nebo které řeším teoreticky. A na oba ty problémy mám shodou okolností grant, takže vám to řeknu takhle. První důsledek obecný, toho jistě neuvědomujeme, toto, a já jsem vybral jako obecný důsledek existenciální distres, už jsem to zmiňoval. Existenciální distres, prosím vás, je termín, který odkazuje k úzkostným a depresivním příznakům u pacientů, kteří strádají nějakou mimořádně vážnou nemocí, potenciálně smrtelnou nemocí. V okamžiku, kdy se dozvědí tu diagnózu, kdy jsou léčeni. Nejdetalněji to je popsáno u pacientů, kteří mají nějaká nádorová onemocnění a trpí depresí. Deprese u pacientů s onkologickými problémy má tu velmi nepříjemnou vlastnost, že neodpovídá na standardní léčbu. Deprese je dobře léčitelná, psychiatrii vyléčíme za měsíc, depresi vyléčíme, ale depresi, která vzniká jako v relaci na takovýto životní, prostě takovou životní jako ránu nebo výzvu, prostě nefunguje to na ní, což jako není divu, je to prostě otázka, ta deprese je prostě existenciální otázka, člověk se potýká s pocitem ohrožení vlastního života, respektive lépe řečeno ještě, člověk se potýká s tím, že naše standardní psychologické mechanismy popření, které nám vesele fungují celý život, kterými se nám daří popírat fakt, že všechno, co děláme, je zbytečné, protože za chvilku nebudeme, prostě, že umřeme, tak tyto popírací mechanismy přestávají fungovat, když ten člověk je v tom takovémhle kritickém stavu, jo? Což je ten problém.
je to pochopitelné, ale to, že to pochopitelné, neznamená, že se máme snažit těm pacientům pomoct a snížit utrpení. Snížit utrpení, snížit intenzitu deprese u člověka, který má vážnou nemoc, třeba nádorové onemocnění, je bez pochyby důležité, jednak z důvodů obecně humanistických, ale také z důvodu vlastně průběhu té vlastní onkologické léčby. Člověk, který je depresivní, prostě hůř reaguje, hůř spolupracuje, má kratší dobu přežití. Ten problém dneska se ukazuje, že jenom jedna skupina vlastně terapií, která má šanci pomoct, a to je léčba pomocí psychedelik, což je věc, kterou se zabývám. Psychedelika jsou látky, které mění strukturu vědomí, a to poměrně principiálně. Ty látky se dneska dostávají do mainstreamu vlastně psychiatrického výzkumu, protože mají zcela unikátní potenciál, který se projevuje ku příkladu právě v tom, že jsou efektivní u těch pacientů s onkologickými onemocněními. Co se ví, jaká je evidence? Ví se, že lidé, kteří strádají tímto typem stresu, nebo tímto typem deprese, když jsou léčeni třeba psilocybínem nebo jinou z těch drog, z té skupiny psychedelik, tak za A to depresi odstraní krátkodobě nebo bezprostředně, prostě to pomůže. Ten obraz světa je natolik jiný, že ten zafixovaný depresivní pohled na to, že můj život má smysl pouze ve své nekonečnosti, ale o které vím, že je nereálná, prostě přestává fungovat. A to rozšíření toho pohledu je to, co funguje. Druhá věc, kterou jsme zjistili, je, že ten efekt je dlouhodobý, přetrvá to 6 až 12 měsíců minimálně, ten pozitivní klinický efekt, to znamená, není to navázaný na tu intoxikaci, není to navázaný na tu drogu, ale je to navázaný na to, že rozšíření, rozpuštění dosavadních konceptů, aspoň na chvíli, na pár hodin během té intoxikace, udělá natolik jiný obraz, že člověk jako tu základní hodnotu, tu jednotku, o kterou je tato hra, přestane považovat svůj konečný individuální život a začne to považovat něco jiného, něco širšího, ku příkladu proud genů, jehož já jsem účasten, proud evoluce, proud prostě života, nebo nějaký spirituální prožitky. Jo, jsou to všechno variace na stejné téma, protože v tom nejobecnějším pohledu vlastně to, k čemu dojde, je rozšíření pohledu na svoji vlastní existenci, a to řádově nebo rámcově, aby byl přesný. A poslední věc, která se zjistila vlastně v této věci, je, že ten efekt je mediován jednou dimenzí té intoxikace, té zkušenosti, která se označuje dneska jako mystická dimenze nebo mystická zkušenost. Nebojte se, nepřecházíme do nějakého ezo jazyka. Termín mystická dimenze je dneska přesně operacionalizován. Máme na to nástroje, máme na to dotazníky, a ten termín vlastně neodkazuje k ničemu jinému, než právě ke schopnosti dočasně vidět prostor jinak, vidět čas jinak, vidět hranice člověka i fyzikální hranice, než jsme doposud viděli, prostě jinak se nahlídnout. To samo o sobě stačí, že ten dosavadní konceptuální systém, jak jsme měli nastavení od mládí a z evoluce, přestane fungovat a člověk zjistí, aha, ono to může být i trošku jinak, pojďme hledat jiná řešení, a vede to k dlouhodobé až trvalé úlevě vlastně od psychického strádání. Já nevím, jestli mám ještě minutu, nebo jestli už musím končit. Čtyři, super, stačí. Já to zkusím přeskákat. Takže vlastně výsledkem té intoxikace je představa, že máme tady člověka v daném okamžiku, jsem to já, nějakým způsobem můžu vidět za chvilku. Ten repertoár prožitků, které mám, je díky nastavení mého mozku omezený, je to takovýhle budoucí konus všech možných, což je suma všech možných prožitků, a ta intoxikace udělá, nebo ta zkušenost udělá to, že člověk najednou zjistí, že by mohl prožívat, a prožívá to reálně během toho tripu, že to má mnohem širší, mnohem bohatší, a že prostě to celé může být jinak, a vlastně dochází k tomu, že stávající rámec vidění světa se rozšíří. A ta zkušenost sama o sobě je nesmírně úlevná. Trošku nás tlačí čas, takže přeskakuju, že to má i nějakou podporu v nějakých konektivitních stavech mozku a že jsme k tomu taky přispěli nějakou studii a tak dále. To přeskakujeme. Proč se chci dostat poslednímu důsledku neřešené, otevřené a hlavně nereflektované epistemologické otázky poznávacího procesu jako něčeho, co považujeme za samozřejmost. A to je, prosím vás, současnost. To je současná situace, kterou teďka prožíváme. Naše doba je charakterizovaná polarizací názorů, nárůstem extremismu, nárůstem xenofobie,
zvýšenou popularitou a nízkou rezistencí k fake news, konspiraci, rezistenci vůči racionálním řešením. Ta konference je mimochodem přesně o tom. A současně šíření negativních informací. Prostě to, co nás znejišťuje, ten komplex fenoménů, které nás teďka znejišťují, na který furt hledáme cestu, a o tom je tato konference, já jsem panu doktorovi Návaru hrozně vděčný, že to uspořádal, je vlastně také nějakou, nebo je možný, to je můj přínos té konferenci, vnímat jako nějaký taky epistemologický problém a otvírá to možnosti, jak tomu řešit. My jsme, nebo jak k tomu přistoupit. Výsledkem, když se to neřeší, jsou potom takové nesmysly, jako kolující na Facebooku prostě zprávy, že nám Němci posílají imigranty do Chebu a takový ty nesmysly. Prostě to, co vidíme, co nás nejišťuje, je prostě problém a je to problém psychologický. Má to nějaký mechanismus? Můžeme k tomu nějak přispět z hlediska, z pohledu neurovědy? Já jsem přesvědčený, že ano. S profesorem Kessnerem, což je teoretik umění a znalec taky zobrazování mozku a dělá u nás v ústavu, jsme vytvořili takový koncept, já Mika ukážu, abych řekl, co k tomu chceme dodat. Představa je asi takováhle. Koronavirus je vlastně třetí z velkých globálních krizí, které mají dopad na psychiku člověka. Ten dopad se projevuje primárně v jedné dimenzi a to je prožitek nejistoty. Ta doba, naše přítomnost se od minulosti v blízké minulosti liší nižší prediktabilitou, co bude s náma za měsíc, za rok, za pět let. To je ono. Ty tři krize, to je součást té myšlenky, se navzájem asi násobí jejich dopad, ne, že by se prostě, že by to byla aditivní závislost. Všechno, co je v prostoru mozku nejistého, nebo mysli nejistého, je nestabilní. Mozek potřebuje pracovat se stabilními obrazy a nejistota je prostě těžko únosná, to znamená automatický mechanismus vlastně do imaginování stavu nejistoty a zkonkretizování nejistých psychických obsahů. Nejistota jako taková vede následně k pocitu frustrace a bezmoci tváří v tvář měnícímu se a velmi, velmi nejistému světu. To vede k dlouhodobému chronickému stresu. Dlouhodobý chronický stres je věc, o které je velmi dobře známo, že to snižuje parametr neuroplasticity. Termín neuroplasticita odkazuje ke schopnosti růstu nových synapsí v mozku v závislosti na zkušenosti. Všechno, co si pamatujeme, když si budeme pamatovat třeba z téhle přednášky něco nebo z jisté konference, to, jestli to pamatujeme, znamená, že nám v mozku narostly synapse. Synapse rovná se paměťová stopa, rovná se paměť. Stres jako takový snižuje neuroplasticitu, to znamená snižuje pravděpodobnost, že na nové situace najdeme nějaké řešení, že se naučíme nějak nově reagovat. Snížená neuroplasticita následně vede k tomu, že člověk má tendenci realitu vysvětlovat nějakými zjednodušujícími silnými schématy. V komputační psychiatrii se říká priors, silnými priory, nebo se tomu říká parazitické atraktory. Jsou to prostě takové ty velké příběhy, které do té reality dosadíme proto, aby nám to vysvětlení umožnili. Mezi ty velké příběhy, velké plány patří konspirační teorie typu QAnon a podobné nesmysly, nejrůznější radikální a fundamentalistické ideologie, nebo to může vést i k tomu, že důchodce prostě pokácí stromy na koleje, aby lidi varoval před útokem imigrantů do Bakova nad Jizerou. Tohle je ten problém. Výsledkem je potom nějaká sociální patologie, poruchy chování, případně konspirační teorie. Dá se s tím něco dělat? Možnosti jsou dvě. Buď to můžeme uměle zvyšovat neuroplasticitu, ku příkladu experimentálně se k tomu používají ta psychedelika, koho to zajímá, tak nám o tom vyšel velký článek, jak reálně by se dala použít ta schopnost indukovat růst nových synapsí u těchto látek právě k mitigaci společenských problémů nebo některých psychologických problémů, které s tím souvisí, anebo dneska se vyvíjejí vlastně celé řady různých psychologických a remediačních strategií, jak především lidem, kteří jsou predisponováni nižší neuroplasticitou už na začátku, což jsou důchodci a seniori, jak prostě jim umožnit v tom složitém a nejistém světě se snáz orientovat tak, abychom se vyhli individuální patologii a strádání těch lidí, anebo sociální patologii, jako extremismus a podobně. Děkuji za pozornost.